Vítejte u Dishonored. V minulé epizodě jsme bojovali s těma hajzlama na těch chůdách. A já už v této epizodě, dámy a pánové, začínám ztrácet svoje sračky. Ty vole! Jak to, že možný, že jsou tu zase tři? Tenhle, ještě ten venku. Kde se tu ty hovada vzali? Teď jsem teďka tři zabil, to se jako respawnly nebo co? Ježíš, ta hra mě... Kruci prdel, ta hra mě tak mrdá. No teď, jak se mám dostat tamhle? Napadá někoho, jak se mám dostat semhle? Mně totiž už kurva nic nenapadá. Co se svezem zpátky? Už nevím. Zajímalo, co bych se odsud prostě nechal odvíst. Počkejte, abych já tady ty hovada pěkně opíchal. Zajímalo, jestli jako je napadne přijít k té skurvené zdi. Jasně, tady už je východ. Jo, to vidím. Jo, jasně, tady ještě jedna zeď a dál už mě to nepustí, protože tady to vede ven z mapy. Mě zajímalo, co by se stalo, jak moc to ty hajzly usmaží. Pojďte sem. Pojď sem. Pojď. Já chci vidět, jak to usmaží, jestli ho to tady usmaží. Jde sem. Páně si je tak blbej, že se nechá usmažit. Tady má to odpověď, ne, on to si do toho mrdá. Nepoužitelný, no jo, to vidím. Ono toho prostě celou dobu mrdal tím šípem a nevšim si, že ta seť je zapnutá, tak se nechal sešít. Ne, abych já se dostal na kubilku tý skurvený runě, jo? Už jsem našel východ, to je dobrý. Jedna ten šašek. Tady o mě zjevně ví. Au, to bylo nějak zblízka. Čekejte, já... Šašky chci sundat. Jsem skočil úplně na piču. Pojď šašku, dopadne stejně jako tvůj kamarád. To najde, jde vláček. Že to by mě zajímalo. Je i ten tak blbej, že projde tou spíčinou zdí. Chvíle na pěti, dámy a pánové. No pojď. Neboj se, já nekoušu. To je jedna blbá piča. A ten druhý to vzdal. Rozumný hoch. Ale jdeme ještě pro tu skrubenou runu. Tak, kde je ten zmrt? Já bych někde rád jumpnul. No, výborně. Oh, bože, tohle je tak uspokojící, lidi. Jo, tak uspokojící tady tohleto. A oh, jsem si užil. Dobrý, a někdo mi tady píše v chatu, kde to byl. Kalkin mi píše, že tam se dá někde skočit. Vozleva, tak se tam podíváme. Pane Kalkina, jestli mi kecáte. Tak. Počkej, ty tanci se respawnou a myslel, že oni přišli z toho vnitřku, ty hovada. Ne, oni museli přijít z toho vničku, to není možné, aby se to respamovalo, to by bylo jako docela na hovno. Tak počkejte, říkáte zleva, jo? Aha, tamhle fakt něco vidím. Proč jsem si toho nevšiml? Peku, zítra stream nebude, ale do budoucna silně uvažuji nad tím, že bych v pátek... Co to slyším? Do budoucna silně uvažuju nad tím, že bych v pátek měl streamovací dny. Jo, jako čistě herní, víte co? U mě docela bavilo. Okej, okay, jo, aha! No to je pičovina, já jsem si myslel, že to je, že trky v tom vlez tam vlakem. Tvá smrt. To jsem já. Co pak tady píšeš pěkného? Drahý Alfe, je nám jedno, že jsi nemocný, rad se prosím domů, postaráme se o tebe, nebojím se. Je mrtvej! V pohodě. Šipka se hodí. Skříňka. Oh, díky. Tak jo, musím pokračovat tudy. Jasný. Tak, co pak tady píšou?
Daň z rybího, teda z vrlibího oleje, no tak to už je všem úplně uprdele. Tak jdem nahoru. Ty jo, doufám, že ta runa bude. A nevím, proč se o ty runy tak snažím, když stejně jich mám málo, ale. Počkejte, já tam načí port, no kruci prdel. Nikdo nás nezachrání před smrtí, to nezachrání. Tak, a kde je? O, děkuji, děkuji, děkuji. Tady jsem jich pár minul. Kolik mám teďka? 4. Kdybych si vylepšil vítr, nebo? Koupit, stínové zabití, no to jebu. Hbitost. Na to taky jebu. Nebo tady tohleto. Já... Pak zkusím tohle. Větší zastavení času nepotřebuju. Umožňuje nahromadit adrenalin prostřednictvím vykrývání útoku a jakmile hladina adrenalinu maximální přibližuje se k nepříteli a stisnutím kláves. Aha, nepřítele okamžitě usmrtíš. No to je dobrý. Já jsem teďka udělal píčovinu. Ani nevím, kde mám ukazatel adrenalinu, no to je úplně jedno. Každopádně teďka... A ah, výborně, já jsem si říkal, že by bylo teďka super, kdyby přijel vlak. A on je tu. Aha. A mě teďka nezahučet. Hej, mrtvol. Jem Titanic. Haha. A výhled tu mají pěkný, o tom žádná. No, výborně, máme to skurveně skliku tuhle tu spíčinou lokaci. Ježišmarja, chci odsud. Jeden elixír, jeden pěruv, jako ty pěrovy jsou v pohodě, já s těma léčím, já jsem trošku na huntě. To chci v prdel. Hm. No, to je dobré. To vypadá pěkně, to je taková oklika. Já jsem furt tady do prdele v té... Aha, já jsem myslel, že jako hurá hurá, že jsem pryč z té postranní čtvrtí a ono hovno. Furt jsem tady, no to je sračka. No, ale je tady hodně věcí, které bych mohl čorknout, to je dobrý. Jo, výborně. Seber to, pomstu, pomstu. Hm. Jaký jsou alternativy, zdravá chuť, to se asi nechám, nepříjemný cíl. Jo, to je super, bojovník v plné zbroji, to je jaký dobrý. Se jsou nám to kolo štěstí, to je úplně na piču. Jo, JJNS, nebo JJNS. Streamy jsou v skutku v úterý a ve čtvrtek. A jak jsem říkal, ještě uvažuju, že bych přihodil pátek, ale ten pokud budeme nějak slušně stíhat točit, co zatím nestíháme. Tak, hledáme. Ups, kdo mě viděl? Asi truchliváci. No těch tady je. No pojďte, já vám rád. Vás rád kuchnu, kam běžej voda. Jo, oni znají okliku. Hm. Šikulkové. Nazdar. A nazdar. To je zadarmo, člověče, to zabíjení tady. To je kolik těch truchliváků tady je, kruci prdel. Do prdele jsem se netrefil. Celý já. Kde skončila má šipka? No, někde blbě. Nazdar. To je zábavný. Au, a jako oni docela hity u těma mouchama zmrdi. Bylo asi fakt radši sundovat na dálku. Nemůžu si dovolit moc plýtvat se zdravím. Tady večír. Tady skončila. Kujo, tyjo. Tady snad chcípnu díky těm... No a se posedu, kolik jich tu je. Všechno přehnali, ne? Jako... Vývojáři s těma zombíkama, ale už je to víc Zombieland. Bych měl pro jistotu dělat double tapy, jistota dvojího zásahu, abych měl, abych věděl, že je fakt po nich, kristovanoho, dobrý. Trošku si vyléčím, prachy. Nepropásl jsem tu něco, nepropásl. Počkejte, ne, šipajzny, ale ještě bych potřeboval. Oni budou někde v tom posraném podzemí, co? Už to vidím. Jako bych to netušil. No jasně, všichni jsou na dolní úrovni, tak to bude někde v tom
No já se posleduju, koukněte, kolik je tady těch mrtváků, nebo spíš zmrtváků. Zmrtvák je asi přesnější výraz. Kolo štěstěny. Dobrý, to zase hodí. Vchod do stok. I have a bed. Počkejte, se jako automaticky zavře. Já nevím, mám tam blest, ten amulet vypadá, že je tady někde kousek. Počkejte, to si ještě omrknu. Nebo možná by byl v těch stokách. Víte co, já se ještě podívám, jestli o něco nepřicházím. No jo, jsem tu nejstarší, mimochodem, teďka se v chatu řeší, kolik je komu let, no a já jsem tu jako ten dědek nejstarší. Očividně. Já si nepůjde nějak oběhnout, co? I když, možná kdybych lípnul na tu lampičku, ne, nelípnu. No nevadí, nevadí, jak jdeme asi do těch stok, prostě jestli ten amulet nenajdu, tak mrdat amulet. Počkejte, já jsem to prohrabal, tady není nějaká pěkná cestička, ne, kolem dokola. Nebo je? Je, není. Má to tušilo, nic, tak jdem do těch posraných stok. Tyhle, tam bude takových nemrtváků, já už to vidím, je, počkejte, co je tohle? Aha, bíčko, tak jo, tak o to vydáme. A to se napiju. Staré denvilské stoky. A bude píčovina. To já už to vidím, tady vlezu a jeden zomboň vedle druhýho. Čekejte. Něco mi říká, že zde bude něco skryto. Není to ani píča. A to věděl. Čekejte, ten krysí mohl opatrně, když pravda, že s darem od outsidera bych mohl být trošičku odolnější. Aha. Something attacked us in the distillery. It used the rat. I know it sounds crazy. Then it run back under the streets. No, to se byl já. So we come down here to kill it. But without Slackjaw, things went bad quick. I barely crawled out. I might be the only one left. Last of the Bottle Street boys. Whatever's down there, it's likely to have the sewer key you need. Dobře, tohle ještě nechám naživu. The fog attacked us. They're all dead. We couldn't do nothing without Slackjaw. Tak stojte za hovno. Stejně by se nikam nedostal. A jak jsem ti to aspoň zkrátil. Náboje? Co to je? Jo, zářivka. Jasně, ale já potřebuji ten klíč a musím se dostat do těch stok, tak jo. Ano, jsem náročný, Mia 23 píše, že jsem náročný, že bych chtěl píču v knále. Oko, záleží si v jakým kanále. Píča v anále to je něco trošičku jiného a v anále jsou spíš jiné věci. Počkejte, kudy mám vlézt, tudy. Oh. Bože, ne, tady jsou tyhle ty sradce. Kurva, proč tyhle ty smrti musí být úplně všude? Zabiju! Ah. Nenávidím vás, nenávidím! Hajzlové. Tak, očkejte. Kde jsou ty mé věci, ty jsou... Já se musí najít potom, ale jedno po druhém. Tak. Prána lahvě na pytel, výbušná flaška by se hodila víc. Počkejte se, ať vezmu tady tohleto. Bože můj. Oh shit! Tohle jako opravdu ne. Prázdná lahev. Se prázdná lahev, to mě bolí srdce, ale slyším. Slyším, ano, toto slyším. Tady máš něco dalšího, tady stará čarodějnice Báby Hadrová mi vyprávěla. Aha. Je zajímavý, no. Potřeboval bych... Není to nějaký... Mia píše, pokud začne burčáková sezona, tak máš rýmu.
Náhoda, nemyslím si, hele, mýho klídeček. Není tohle nějaký? Čekejte, jsem se potom ještě vrátím, nebo nějaký fígle, jak tohle tu píčovinu otevřít. A čekejte, já už se nechci zdržovat. Jo, jsou tyhle ty prasata. Bože, já je nenávidím. Víte to, vyhajzlové, žerte granát. Oh, my lajky. Ty vole, to je tak uspokojící, když slyšíme, jak... Ježišmarja, ono je to ještě víc, já se pobleju. No hora, to je tak uspokojící, když tyhle ty skurvený čuráci vyletí do povětří. Ještě si tam naberu prachy, no ne moc, ale naberu. Dobrý, jsem se potom ještě vrátím. No co, vrátím jsem se, musím vrátit, potřebuji přes ty dveře, že jo? Tak, klíč od stoka, je bude zase nějaká... Bože, ne! Na. Ta hra mě nenávidí. Ta hra mě nenávidí. Krucinál. Proč je tady těch smrdů tolik? Pane bože, začně trestáš, to je ta největší... No myslím, tam je tři, ale... Chytejte hajzly. Ty vole, já se odpalím sám, no jasný, jsem to pustil moc pozdě. Ještě jednou. Hele, no. Radši skurveně obřího pavouka, než tyhle ty zmrdy. Žerte. Oh yes. Much better. Tak, dejte mi váš obsah vyhovada. Co, skoro nic nepadlo, vy zmrdí, no to je v píči tohle. Počkejte, ač nahodím satelit, abych o něco nepřišel. Dobrý, myslím, že tu u něco nepřicházím, dobrý, plavem dál. No, z tohle mám hodně blbý pocit. Hodně blbý pocit, já to určitě zdechnu. Plavání pod vodou mi nikdy nešlo. OK, zdechnu tady. Nebo ne? Tohle bude těsný. O oh, bože, tohle bylo těsný, jak začínající japonská pornoherečka. Kriste, pane. To by mě zajímalo, kam jsme to do prdele vlezli, ale jsme kurva hodně daleko od té původní lokace. Tak, kde jsou? Mé věci jsou daleko. Velmi daleko. Hele, Mio, Mia píše v chatu, že se bojí, že nikdo nepochopí černý humor. To je v pohodě, tvůj černý humor je fajn. Počkejte, mám se tady savenout, nebo? Já se to možná radši savenu. Možná snu bude ta věc spolupracovat. No prdele, vlez tam. Proč se nemůžu hejbat, dobrý, už to jde. To je babi hadrová, ne nakonec? No jasný. You can have his boots and knickknacks, but leave the bones for me. Careful, might still be hot. Počkejte, cože mám dělat? Babi Hadrovou nezabiju, Babi Hadrová je super. To je stejný pošuk jako já. I guess I should thank you for killing him for me. Jasně. Guess it would be just through his belongings. Just leave me his bones. Kalkine, já jsem Slack Joe'a zabil. Jo, protože jsem mu ustřihl hlavu, nebo něco takového. Jo, tady je. Díkas. Ne, babi Hadrová je moje. Otevřít pec. Ještě napadá nějaká reference na Jiníčka a Mařenku. Wow, nebyla stvořená z myší, hustý. Jsem myslel, že ji uspím a ona prd. Uí. Au. Jsem se dopustil poněkud píčoviny. Ne, počkejte, ne, já ji nechám naživu. Babi Hadrová je skvělá, jestli budeme mít špatný ending, tak Babi Hadrová musí zůstat naživu. Protože ta ničí město a to se mi líbí. Dobrý, Babi Hadrovou berem.
Čau, babčo. Jistě, jistě, pro tebe všechno, babčo. Jsem jen napadl, jestli náhodou nepůjde uspat a hodit do té pece, víte co, Jinček a Mařenka, style. Očividně to nende, nevadí. Díkes. Počkejte, já někde nechal prachy, no to jsem asi slepej. Jo, kosti si nech. Kosti ti nechám, babčo. Já jsem nechal prachy. To už žádný prachy nejsou, kde jsou prachy? Oj. Já myslím, JJN píše tu, že bych každou postavu s lišákem zabil. Já myslím, že jsem zabil všechny. Co s tímhle? Co s tou pecí? Báby hadrovou necháme, to je jasný. Kam jsme to vlezli? Jo, je se nějak zpětně, ale... Vysume. Runa. Výborně, děkuju. Crawling out of those flooded ruins, winding your way back to the pub where you last saw Henry. Where is she now? Ahoj, Rivixy. Ahoj, Rivixy. Strange how there's always a little more innocence left to lose. And Dowd, you just killed the greatest assassin of the age. Did you do it for love of the Empress or Emily? Or was it the primal desire to rise above other men? Do you even know why? Ano, děkuju, pane Outsider. Jsi mi řekl takové věci, které jsou mi ale úplně na píču, vyčkejte. Tak, hotovo 20 a pro dnešek to bude všechno. Děkuji za pozornost, mrkněte na moji další tvorbu a nezapomeňte se přijít podívat na streamy. Probíhají každé úterý a čtvrtek od 7 večer.